A druhý dotaz je tento. Manžel mě po 17 letech manželství přemlouvá na swingers. Myslíte, že je to dobrý nápad? Já se obávám, že pro mě groupen sex zrovna není. Ale můj muž říká, že to tak není. Co si myslíte vy? No, tak já si myslím, že většina žen reaguje tímto způsobem. Obzvláště tady po 17 letech manželství, když s tím partner přijde. Nicméně možná je tady dobré si uvědomit, že ono je to tak trošku, jako když se chystáte jít na jakoukoliv jinou akci, i když tady je kladen důraz na tu sexuální aktivitu zúčastněných jo, na swingers party. Nicméně swingers party podle mě ještě stále nabízí možnost jít, podívat se, zažít a do ničeho se nezapojovat. A v momentě, kdy si partneři dokáží vlastně stanovit pravidla předtím, než jdou na takovouhle akci, nebudeme se s nikým do něčeho pouštět. Jsme schopni oba dva říct ne. Poprvé se jdeme opravdu jenom podívat a vůbec se nemusíme ani svlékat a můžeme odejít kdykoliv jeden z nás se začne cítit nepříjemně. Mm-hmm. Tak já si myslím, že nastavení těchto pravidel tímhle způsobem vlastně dovolí tomu nejistějšímu partnerovi z těch dvou, a to může být žena i muž, třeba znám i ženy, které lákají své muže na takovéhle aktivity, tak dovolí vlastně tomu méně jistému partnerovi si tu situaci trošku okouknout, zjistit co a jak, možná nasát tu atmosféru a možná si příště říct, vlastně to nebylo až tak hrozný, jak jsem si myslela, nikdo se na mě hned nevrhal, nechtěl po mně nějaké dramatické úkony, sexuální, akrobatické a jiné, a možná by stálo za to tam zajít znova. Já vám děkuju za rady a budu se těšit někdy příště. Na shledanou. Krásný večer. A pokud i vy máte nějaký problém, nestyďte se a napište nám.